Soulsry, jeden z nejvíc zajímavých herních žánrů v gamingu. Soulsry jsou většinou RPG s hardkorovými prvky. Většinou je to následovný. Seš hajzl papír, se kterým si tamní obyvatelé chcou vytřít prdel. Většinou je to následovný. Hra ti dává základní věci a řekne ti, vidíš tam toho 4metrového obra s koňskou hlavou a s tím 3metrovým sekáčkem? Tak se poraď. Soulsry jsou ale vynikající v tom, že nic nemáte zadarmo a všechno si musíte vybojovat. Ale úplně všechno. A někdy to jsou i hodinové boje. No a dnešní video bude o jedné z nich. A to Wucheng Fallen Feathers. Hru vyvíjelo čínské studio Lenzhi. Hra se odehrává v Číně, v zemi Shu, v pozdní dynastie Ming. Ujímáme se role Wucheng, pirátské válečnice, která neví, co je zač a kde se nachází. Jo, docela na piču pondělí, musím uznat. A ani co nepřidává na situaci je to, že naše Wucheng trpí bohužel nemocí zvanou Feathering. Což ve zkratce znamená to, že z tohoto se stává toto. A díky této nemoci bohužel trpí ale i amnézii, tudíž neví, co je zač. A to už jsem říkal. No a my jdeme tuto hru pořádně zanalyzovat. Jdeme na to. Svět je v skutku nádherný. Nejen, že vypadá strašně luxusně a strašně nádherně, ale v některých lokacích jsem si připadal, že tam opravdu jsem. Za Wucheng projdeme hromadu lokací, ať už malý vesnický chrám, vesničku, vypálenou zemi, císařský chrám, zasněženou horu. Což mi připomnělo, že ještě nikdy v Soulsře jsem nemusel řešit zimu, jakožto samotné prostředí, že prostě mi to dávalo nějakou penalizaci. Obrovský rebelský tábor, hrad na vrcholku hory, džungli. Na tento segment už nám nezbyl dostatek prostoru. Země Shu je prostě nádherná a strašně detailní. A hlavně vy máte možnost z vícero cest, která se vždycky prostě někde střetne. A je to prostě Příběh je většinou takový klasický, jak Soulsry mývají. Tady máš základ a na zbytek si musíš přijít čerloku. Většinou musíte číst nějaké itemy, NPCčka, různé konce. Většinou ten příběh je fakt jakože takový, že si prostě vy musíte jako ho domyslet a vývojáři vám s tím absolutně nepomůžou. Prostě fakt jak Soulsry prostě bývají. Ale samotné zasazení v tamní Číně v období dynastie Ming. Tady bych chtěl jenom dodat, že nejsem nějaký velký zastánce Číny a čínského režimu. Na rozdíl od někoho. Já letěl jsem normálně do Číny, měl jsem všechno zaplacené, ještě jsem za to dostal peníze. Do čínské televize nebo na čínský mediální web, ale je to libový. Vyhrála by vlastně znova oblíbená vlastně komunistická strana v Číně. Se mi strašně líbilo. Next! Wucheng Fallen Feathers je Soulsra. Dear God, there's more. No. Je to dost agresivní Soulsra s unikátníma bossama, které se neopakují. Hra taky obsahuje magii, která je asi ta nejlepší magie, kterou jsem kdy viděl v Soulsra. Proto, abyste vyčarovali abrakadí do piče dabra, se musíte vyhýbat nepřátelům. To vám generuje tyhle pírka a s těmito pírkama potom můžete z nepřítele proměnit na minulost. Hra taky obsahuje leveling tree, což mně se upřímně nelíbilo, já jako moc zastánce tady těchto leveling systémů nejsem. Fuck it, jako teďkom, nebudeme teď momentálně řešit negativa ty pojďme se přesunout na ty pozitiva. A to, co já musím týhle zasraný hledat, jakože jako do totálního pozitiva, jakože je soundtrack. Kámo, ten soundtrack tak skurveně jede. Totální banger. Ten soundtrack je vynikající, miluju ho, fucking love it. Kdy jste že tady? OK. Málo zbraní.
Hra obsahuje celkem 5 kategorií zbraní a cca asi tak 25 zbraní. No a 25 zbraní pro hru, která má asi tak 35 hodinový playtime, mi to přijde jako málo. Hru jsem já hrál tak 23 hodin plus minus, protože jsem kokot, který prostě si vybral špatný konec a nedostal se do posledního aktu, že jsem píčus. Hrál celkem se 3 zbraněma, ale já jsem zase jel hodně tu magii, protože ta magie je docela dobrá. Co mě taky ale trošku štvalo na téhle hře, je magie. Samotná magie je vynikající. Já tu magii strašně miloval v té hře a je jako vynikající. Ale když si vezmu vlastně v potaz to, že vám vlastně v té hře stačí najít jedno jediné kouzlo a do konce hry se proměníte na chodící Skynet. Vy nemáte moc potřebu tu magii měnit, protože tam prostě ty silnější kouzla nejsou, tam není pořádná, jako ta variace těch kouzel je tam jako nádherná, ale vám fakt stačí najít jedno kouzlo, to stačí spamovat a vy jste prostě dohráli hru. Vole. Svět, jak jsem říkal, ten svět je nádherný, je fakt jako krásný, ale rychle se v něm ztratíte. Pokud jste úplně stejná loot děvka jako jsem já, tak nevíte, která cesta vede k bossovi a která cesta vede k tomu šťavnatému svý lootu. Jo, strašně rychle se v tom světě ztratíte. Nicméně ty cesty vždycky buď někde končí a někde se potom střetnou, můžete potom jít zpátky, ale jako fakt z valné většiny budete ztracení. Hodně často jsem se cítil jak v Elden Ringu, když jsem ho hrál poprvé. Nevěděl jsem kam já jdu, prostě byl jsem fakt ztracený. Ale, jak jsem řekl, vždycky někam dojdete. Není to takový jako negativum, ale prostě mě to tak trošku štvalo. Ale jedna věc, která já v téhle spíčený hře musím říct, že mě úplně totálně sral do sraček, ale že extrémně mě sral do sraček, je Madness systém. Co je Madness systém? Ve zkratce. Čím víc umíráte, tím je hra o něco těžší. Což je dobrý aspekt hry, pokud ho neuděláte na piču. Že jo? Věc, která mě ale na tom Madness systému nejvíc srala, je to upozornění. Protože vy umřete, hodí vám to, že váš jako prostě status Madnessu se zvětšuje a vy nemůžete v chvilku, nevím, tak pár sekund nic dělat. Ale nejhorší je na tom to, že tato hra vás přímo po smrti v boss fightu teleportuje přímo před arénou toho boss fightu, což je úplně luxusní, to bylo z Elden Ringu a miluju to od té doby. Nemusíte chodit strašné dálky kvůli bossovi, ale vy se spawnete před tou stěnou, chcete ji projít, ale musíte počkat, než to zmizí. Já jsem to tak spíčeně nenáviděl, ale že totálně, úplně mě to extrémně sralo. A vždycky, vole, když prostě tomu bossovi, tomu speech ksichtovi zbylo jedno poslední HPčko, vole, a drtil jsem to, aby by tam neprošel. Nic prostě, musel jsem počkat, vole, než to prostě zmizí. No a ještě jedna věc, která mě trošku štvala na téhle hře, ale já jsem to už upřímně moc neřešil, protože v těchto hrách jsem tak trošku už Souls veterán a vím, kde plus minus je nějaká past, kdy mě na něco čeká a moje reflexy už tady v těchto hrách jsou jako trošku někde jinde. Ale věc, která jsem si já všiml, jsou pasti. Tahle hra obsahuje strašné, ale velké množství pastí. Vy často umřete jenom skrz to, že vás nějaký blbeček prostě zhodil, vole, dolů prostě ze skály, vole, prostě boom, jdeš do propasti, píčo, vole, na sersi. Trošku mě to bylo to jako, já jsem to jakože plus minus očekával, kde ta past byla, nebo kde nebude. Nicméně párkrát jsem já na to selhal, ale jako bylo jich tam docela hodně, jako. Vidíte? A máme chyceného blbečka. No a můj celkový pocit ze hry je následovný. Hra je brilantní, je to vynikající Souls hra, jakože fakt jako luxusní. Vyloženě já osobně bych to dával do A týru, ale pro nováčky bych tady tuhle Soulsu moc nedoporučil, protože ten agresivní combat systém je jako fakt někdy jako šílený a ty vole nováčkům by se z toho fakt jako, nováčci by se z toho fakt jako vyloženě posrali. Ale pro veterány, pro lidi jako jsem já, kteří už fakt odehráli strašné množství Souls her, je to vyloženě you must play this fucking game. Ale věc, na kterou jsem já osobně zapomněl, jsou armory, lomeno kostýmy, protože ty vole, to jak vy prostě tu Wu Chang můžete jako oblít.
to, že prostě vyloženě tam máte kalhotky jako zbroj. Já zmiňovat nebudu už jako, je to fakt jako vyloženě, co katapultuje do totálního S-tieru, vole, prostě totální funny, extremely zážitku, jakože totálně luxusní. No a co vy? Hráli jste Watching Fallen Feathers? Vaše názory i mi píšte dolů do komentářů, kde si to já velice rád přečtu. Mějte se dobře, užívejte zbytek dne a my se uvidíme u dalšího videa. Jdem na to, píčo. Watching Fallen Feathers. A někdy to jsou někdy to jsou i hodinové boje. No a dnešní video bude... Jak jsem to napsal? Watching? Čau, světlo mi kurva padá do píče. No, se posru. Píčové číst podle scénáře, kurva. Jak to ti herci dělají do píči? No co ta kočka dělá? Čau, teď to začalo chcet jak hovado, a to jsem chtěl jít natáčet ven. Tak asi nic. OK. 5 zbraní a kočky se mi tady rvou. To stačí spamovat. Kočky mi tady lítají.